Dobrý den, dámy a pánové, jmenuje Davče Gaming a vítám vás u znovu zrozené série z hry Critical Ops. Jak jste si všimli, máme tady event a je to Summer 91. Tak, ale to není podstatou tohleto videa, ale spíš za chvilku bude. Dneska je to začátek nové série Road to Diamond. Tak vidíte, začala nám sezóna 6. Já jsem se po dlouhé době rozhodl zahrát si Critical Ops. Takže co bude naším cílem? Zahrát si dokonce 10 her. Následně, pokud se dostaneme třeba někam do Ironu, se probojovat přes Bronze, Silver, Gold, Platinum až do Diamondu. Informace k této sérii, jako tady hudbu, pokud nevadí. Informace k této sérii jsou následovné. Video bude vycházet jednou do týdně, asi někdy o víkendu, abych měl hezky čas prostě zahrát. Následně, pokud bychom to nestihli, tak bude mým cílem koupit vždycky nějakou kejsku, třeba 10 premium Mac, jo? Třeba takhle 10 premium Mac za 7000 a budeme muset udělat opening, to bude takový trest. Na začátek jsem si pro vás připravil opening 4 Summer 91 kejsek. Protože vás o to nemůžu ochudit. A jako první si otevřu 4 standard casey, ne. Pouze 4 tyhle cty, vždycky budu otevírat po jedný. Aha, tak to bude úplně základní. To bude tier 2, tier 1 a tier 1. Bohužel. Máme tady duplikovaný skin. Tak jo, a otevřeme vždycky po jednom Summer 91. A tier 3. Nevadí, protože nezáleží, jaký je to skin, záleží, že ten Summer 91. Tenhle ten pás nás nezajímá, takže co jsme dostali? Dostali jsme tohle ty virtuály, mi připadá, můžeme se vyzkoušet dneska v ranketu. Pak jsme dostali tady throwback. Na M-ku jsme dostali Space Battle. Na HKčku jsme dostali throwback. A na P90 jsme dostali skin Olive. No, to není podstatou tohohle. My ještě si dáme pár lucky spinů předtím, než na to půjdeme. Jdeme jenom o to získat pár věcí tady odsud. Padla nám Synthwave Tier 3 USP neboli GSR 1911. Zajímavý, to si equipneme, vypadá zajímavě. Dáme ještě jednu. Zatočíme ještě jednou. Padl nám Tier 2 Nitro. Pěkný skin, pěkný. A dáme ještě jeden. Nezlobil bych si za to Vipo nebo za to AKčko. A samozřejmě musí padnout taky něco jiného. Třeba tady platformer. Vůbec se nezlobím, padly nám tam nějaký skiny. A myslím si, že se můžeme přesunout už přímo do hry. Tak za chvilku ve hře. Tak jo, dámy a pánové, končí nám warmup a vrháme se na ranked. Jak vidíte, nacházíme se na mapě Bureau a nacházíme se na Budeuce a začínáme za CTčka. Já se vrhám teda na Ačko. Někdo rašuje mid, no to se mi vůbec nelíbí. My jdeme střežit Ačko. Protože Ačko bývá takový strategický bod teroristů, protože klasický terorista si zaleze sem. Tam se to pak jako neočekává. Že tam někdo střeží bomby, vypadá to na ražbí. Pojďme teda na... No tady máme teda pěkně plno. Bohužel. Musíme napsat týmu, že jsou tři mid. Pojďme se kouknat na mého teammatea Abduu. Pojďme se kouknat na pana Mantase. A
Hodně assist. A máme bombu. Hlavně ho nerašujte, debilové. Poslední je Xoox. Zkrátně Xoox. Tak jo, dámy pánové, vítám vás v dalším kole a bohužel můj teammate prohrál souboj. A my si bereme Deagle Majestic. Bohužel musím mít eko, protože nemám vůbec žádné finance. Takže beru opět jenom Desert Eagle. Samozřejmě se skinem Majestic, protože vypadá pěkně. Tam píkne. Bacha. Ne. Ach jo. Ten Mantas to nedá. To už je docela jasný. Prohráváme i druhé kolo. To už začíná být, chtěl říct, pro nás kritický, protože vždycky to bývá tak, že kdo vyhraje dvě kola, vyhrál i celý zápas, takže já beru scoutu s mým novým skinem Shark Attack, který jsem si pořídil za blue kredity, který jsem nastřádal za konvertovaný skiny. Flashneme to tam. A píkneme jim to tam. Tak pojďme, pojďme, pojďme. Někdo na spawnu. Guten Tag. On tam někdo čekal. Napíšu One Camp TS jako T-spawn. Jeden campí na spawnu. A budu už jsem o ní postaral. A ten už šel. A vypadá to na Ačko pěkně. Orandom. Pojďme se kouknout na pana Orandoma. Zatím nemáš taky žádný rank, je to jeho první hra. Máme tady typka, co má level 200 a aktuálně je silver rating 1339. Tak jo, vyhráli jsme teda kolo. A můžeme se vrhnout na nakupování. Bohužel můžu koupit jenom Kuberblitz. SA58 Kuberblitz, takže nejsou lové, takže bohužel. Já jdu na své klasické místo. Že jim to tady jako píkne. Tak sorry za můj velký crosshair, ale prohrál jsem sásku s kamarádem. Nevyjadřuju se k tomu. 1v3, no to nevypadá dobře, hlavně jsem totální lama, nejsem vůbec jako rozehraný pěkně. Tyjo, až teď jim to rušlo, až budeme kempit. To je ten AFK. A ten poslední je kde? Aha, dobrý. To teda to kolo dopadlo dobře. Musíme jít opět jako, takže já beru opět TGR22. A beru smoke.
I got sniper, yes. Měl málem ace? Zajímavý. Koho měl, nebo? A, máme assist. Hitli jsme. To nebudem rushovat. My si tady počkáme. Jestli nám tam někdo vleze. Tak pojďte, vlezte tam. Já vím, že bejtíte. On měl Vektora. Ale ubrali jsme mu. Jeden je terolou. A pokud má Vektora, tak není moc dobrý. Pěkně. Už jenom jeden, už jenom jeden. Pojďte, pojďte, pojďte. Pěkně. Je to tam. Je to tam. Tak jo, máme 2500, opět nemůžeme si dovolit žádné drahé věcičky, bereme opět TGR-22. Takže jdeme opět B-long. A je to rush. Uf. Tohle je rush. A přežil jsem ho. Super. A sakra. Ne, proč to nemohl vzít? Blbá hra, ty vole. Proč? Teď jsem ale okolo dvou augů prošel. Proč to jednoho nevzalo? Ach jo, tak pojď ty mejte. Aspoň ty to ještě můžeš otočit. Takže skoro zatím nevypadá moc dobře. No, máme kill, to jsem si pomohl. On plantí. Bomb has been planted. Bomb has been planted on B. Jo, pěkně, pěkně, pěkně. Defusing a bomb. Napíšu mu jenom nice. Týpek dobře zahrál a vyhrál. I don't have sound? No tak to už je tvoje chyba. Bereme poprvé AUG, konečně. Konečně mám AUGa, takže. Konečně máme peníze na nějakou pořádnou zbraň, takže pojďme to tam kempnout. Hajzl, hajzl, dobrý, já tuhle růž nemusím hrát, protože jsem vyšel ze cviků, dobrý. Dobrá hra, dobrá hra. Čí, tady už mám 11 kilů, já jedinej tady mám jeden. Dejte mi do ruky Avo a pojedu jak bomba. Ach jo. Pěkně. Pěkně týpek, pěkně, pěkně. Co mi zbývá, než si říct opět TGR? Bohužel. Jsem asi lama, neumím to a měl bych asi skončit. Tahle série bude asi ukončena dřív, než vlastně začala.
A to tím, že prostě za jeden kompeťák dám pouze kill. To pak nemá cenu ani hrát. Ale otočili jsme aktuálně skóre zápasu. Dostal hit. Ale zase, k čemu je to platný? K ničemu. Bacha, rob ti zleva. To je debil. 1v5, no. Nevím, co předvádí. Nevím, co předvádí. Tak měl to stáhnout. Vezmeme FP6, no, takže vidíte, všichni augové, já jedinej blokovnici, protože mám kill. Vidíte, normálně kill a 10. Normálně 8 deadů. Tyjo, normálně v čase zlepšuje, dal kill, ty vole. Normálně tuhle sérii už můžu ukončit teď. Po tomhle kole už to můžu uznat jako prohru, protože nemám dát ani pořádně kill. Dobrý teammate Flash, dobrý, děkuju. No, dobrý, já na to kašlu. Tuhle sérii končuji už tady na stranu. Už na to nemám nervy. Musím eko. Takže zkuste hrát, co beru. No pouze Kevlara Deagla. No to je něco. No všichni flexete s těma augama. Všichni s těma augama normálně flexete. Flexíte s tím. Já jedinej s Deaglem. Je pravda, že můžu být naštvaný zase sám na sebe, já prostě moc pušuju. Zase moc rašuju. Proč to nestřílelo? Tam nebyly náboje nebo co? Co je tohle za hru? Já mám 10 smrtí a 2 killy. A dvě mě už není pomoci. Jde fakt vidět, že já to celou zkoušku nehrál. Já to CEOPSko nehrál už dlouho. Jako přiznávám to, ale jakože jsem až tak špatnej. So. Come give snipe. A-long je plný a dělej tam flash. Bacha, A-long mají na Ačkovém longu mají bombu. Oni jsou na spawnu, oni kempí. Oni tam kempí. Dobrý, nečekal jsem druhého, mám aspoň 3, dělá 11 smrt. Hlavně se koukat tady na toho nitro. Týpek má velice dobrý aim. Spíš velice dobré odhady. Jmenuje se pěkně na hovno a hlavně když má bránit bombu, tak...
No, schválně, ať se teďka ukáže. Pěkně se i laguje. Typek se laguje, takže vypadá to, že... Bomb has been planted. Vypadá to, že typkový internet stojí za velký prd, takže... Myslím si, že tohle kolo je prohraný. Takže on ten klač nedá. S těma jeho lagama. Že on má takový lagy, že to nedá. A tak dá. Gratuluju. Gratuluju, normálně dal... Normálně dal to s takovým lagama. To se bere jako úspěch. Vezmeme M-ku, vezmeme... Flash a smoke, jdem na to. Kdo tady... Si já srandu, že tady vyhodil auga? Tak, jsem zpět. Někdo na mě na chvilku promluvil. ale to věc nechápete. Tak, kde jsme to skončili? Já se kempí na spawnu. Oni kempí na spawnu, oni to hrajou takticky, oni tam kempí. Pak to prostě rašnou v jeden okamžik. Pak to prostě rašnou v jeden okamžik. Mám 3 kily, 11 smrti, ale mám už 3 kily. Já se křuplo v pantu. Dobrý. Náčku. Mám zase jednoho a zase chcípnu. Dobrý. Davčo, normálně tyto CEOPSko přestaňte. A prohráváme 5-7. A jdeme do teroristů. Myslím si, že tohle už je jasná prohra. Pushmit, jo? Tak jdem teda pushmit. Mid to BB. OK, mid to B. Jdeme teda B mid, což znamená tady to. Máme bombu. Dvě hápka, já se budu muset stáhnout. Děkuju, Davčo, ty debile, máš 13 smrtí, 4 kily. Ty jsi tak na hovno hráč. Měl by si zapojit své IQ debila. Vezmi si tady brokovnici a nazdar. We need to plan. All go A, no jdeme Ačko, no Ačko je dobrý. Všichni jdou. Push all together. No jenom, že to nejde, když nějaký jávku, jo. A někdo už čeká. Teď jsme ho prozradili. Jako, teď si myslíte, že prostě jako tady rageur, že prostě jsem nestřílel, jenomže já tady u sebe vidím, že jsem jako vystřelil, kvůli tomu tady rageuju, že prostě proč mi to nestřílí. Myslím si, že tohle můžu nazvat tlama davča se 4 kilama se vrací do CEOPS. A už mají augy, no tak to je super, tak to tenhle ranket končí. Aha!
Do prdele. Ty vole. Já mám 15 8. Pouze 4 kily. Normálně to rage quitnu. Nejenže tenhle ranked prohraje, ale já jsem zjistil, že ten ten čtvrt rok, co jsem nehrál, je tak skurveně znát. Je normálně dobré, jak neumím hrát. Jo? Urvali jsme 2 killy, už nejsem nejhorší. Já mám 5 asistů, kdyby se to dalo na killy, abych měl 11 killů. Ale už mám 6 killů, 16 smrtí. Aspoň těch 6 killů než nic. Aspoň něco jsem urval. Mám bombu a konečně mám AVP, no konečně. Říkám konečně, protože jsem konečně dostal nějakou zbraň, kterou mám rád. A potřebuji urvat nějaký killy. Konečně můžu zase pít tady to. Bombara, já už jdu. Tady máte bombu, já vám jdu krýt záda. Běž. Dobrý, oni nejdou po bombě. Pěkně. Už mám 7 kilů. Aspoň něco. Vezmu tu OSPčko, jak vypadá ve hře. Jo, na to, že to je tier 3. Jak to vypadá velice good. No nic, já udělám to, že smoknu to tam. Vlastně mám přístup na... OK, push B. Oni kempí, no, přesně tak. Ten týpek pacha na něj. Pěkně. Bacha na něj. Nepušu ho. Bomb has been planted.
Ne. Bomb has been defused. Tak frustrující, když můžete v každém kole tohohle matchmakingu. Nikdo nemá víc smrti než já prostě. Je strašně frustrující vidět, jak špatně na tom jsem, že budu muset zamakat opět. Wow, pěkný. Létám. Aha. Proč jsem tak levej? Bots. Ach jo, jsem tak levej. Myslím si, že tahle série rovnou končí. Mám pouze 8 killů. Jsem prostě nejhorší z tohohle týmu. Norbe jsem býval druhý. Myslím si, že ta O-randomov tak... Myslím si, že všichni jeho taktiku jednoduše serou. Mantas někoho zabil. Jdeme na Bčko, pojď. Dobrý. Můj život nemá cenu, naschánou. GG. Tenhle ranked byl nejhorší v mém životě. Myslím si, že pokud takhle chci dojít do Diamondu, tak tam ani tak, kámo, já dojdu maximálně do Iron. Myslím si, že tohle série pojmenuju Road to Iron. Nakonec jsme měli 10 killů. Což je docela slušný, nebyl jsem poslední, ale tak jako tak jsem ze 20 kol chcípl v 19 ze všech, takže zatím moje KDčko nevypadá moc dobře, je to 0,5. Tak jo lidi, pokud bude to teda pro tohle video všechno, já děkuju, že jste se koukali až do konce tohohle videa, pokud jo, tak napište do komentářů halušky a dávám srdíčko. A uvidíme se za týden u dalšího matchmakingu, samozřejmě možná vyjde i dřív, protože tady s tím matchmakingem mě celkem baví. Bohužel dneska jsem hrál jak lama, takže doufám, že se to do příště zlepší. Vy se všichni mějte a uvidíme se někdy příště. Mějte se a čau.